Jsme v kraji rovinatém, úrodném a velorexům zaslíbeném. A jedeme na výlet. Tady máte na cestu koláče. Ahoj. Velorextolkama po obcích jižní části okresu Prostějov vás provedu s Mončou a zaměřím se na názvy obcí, proč se která jmenuje tak, jak se jmenuje. Začínáme kde jinde než u řeky Haná. Haná je po Bečvě druhý největší přítok řeky Moravy. To po ní dostal jméno celý tento úrodný kraj střední Moravy mezi Litovlí, Vyškovem, Kroměříží, Přerovem a Olomoucí. A uprostřed je Prostějovsko, kraj, kde se mění OU na O a I na E. Takže místo šoupátka tu máme šoupátko, nemáme blatníky, ale blatníke. Podle starého výkladu je jméno Haná odvozeno z germánského Gana, to je bohatá. Každopádně je řeka Haná dlouhá 57 km a vznikla soutokem Malé a Velké Hané ve vsi Dědice u Vyškova. Vítejte na Hané, v kraji, kde se právě prolíná Hanácká nížina s tou Hanáckou řečí. Jen kousek od řeky Hané se nachází Němčice, město, které má ve svém názvu Haná. Jsou to Němčice nad Hanou. Němčice dříve patřily pod Kojetínské panství a Kroměřížské hejtmanství. Ahoj Honzo! Ahoj! Ahoj! Vítej v Němčici! Děkuji. Tady jsem chodil na základku, to je můj kraj. No to je to tady krásný. Roku 1960 se staly součástí okresu Prostějov a od roku 2001 kraje Olomouckého. V roku 1970 byly Němčice nad Hanou povýšeny na město a staly se centrem kulturního života. Jejich typické selské náměstí s kostelem a samostatně stojící věží stojí za navštívení. A ze starého žudru, tak typického pro tento kraj, byla přebudována radnice. Němčice jsou i městem sportu. Nových a moderních sportovišť je zde více, pochází odtud několik významných sportovců, jako fotbalista Mikloško a Látal, či mistryně světa v krasojízdě na kole Anna Matoušková. Jen to koupaliště má už své nejlepší časy za sebou. Projíždíme místem zvané Gandie, kde kdysi stával zájezdní hostinec. Za pěkného počasí jsou odtud nedozírné výhledy do roviny Hané. Dominantou obce a jejím centrem je malebná náves s parkovou úpravou, dětským hřištěm, kostelem svatého Jiří, o němž jsou záznamy již v 16. století, a budovou základní školy z roku 1914. V této obci každým rokem pořádá místní divadelní společnost Větřák kulturně společenskou akci s názvem Sečení trávy. Ta je pro ty, kterým nevadí si přivstat, rádi se hýbou a mají rádi východ slunka, vůni posečené trávy, zpěv skřivana a orosenou skleničku. Dívej se, Moničko, tak tady je ten pivín. Vidíš to? Jdeme na pivo, jdeme na pivo, to je pro nás pány správný palivo. A tati, není tohle ten pivín? Jako myslíš pít víno? Jak je to tedy s tím názvem pivín? Mají muži a ženy svoji pravdu? Pivín nebo pivín? Ve tvárné krajině, kde hanácké roviny přecházejí do kopců a lesů Drahanské Vysočiny, najdete na mírných svazích a v údolí potoka obec Potaslavice. Původně zde stály hrady dva, zachovala se pouze polovina strážní věže Dolního hradu, která jako nepřehlédnutelné torzo tvoří již od 15. století dominantu obce. K názvu obce se traduje pověst o založení hradu olomouckým knížetem Otou Černým po jeho vítězství nad polským vojskem roku 1107, kdy hrad pojmenoval údajně Otova sláva a odtud tedy Otaslavice. No, jsme domluveni s Otou. Ota přijede s Majkou, potkáme se tady. O to běž mu ukázat tu
Jo, No to je ledomorná. já, pojď, jdeme. Tyjo, to prosím tě, můžeš mě říct, kde to vlastně jsme? No, toto jsou Otaslavice, ono se tomu říká taky metle, protože se tady původně dělali metle. To mi ještě ukážeš, kam pojedeme teďka? Tady ještě takový koupaliště starý. Tyjo, to prosím tě, nechtěl jsi mě jít na koupaliště? To je koupaliště. To je koupaliště, no takový smutný pohled, no před 15 letama to ještě byla krásná voda, tady se všetci chodili koupat. Malou obec Hradčany projíždím a všímám si kříže, pomníku padlých druhé světové války i pomníku té války první. Tyto kamenné památky předznamenávají ten největší kamenný pomník. Tím je zatopený lom, který je oproti předchozím koupalištím, které jsem dnes viděl, imunní zubu času a dá se zde v létě koupat, případně i v zimě bruslit. Tak Moničko, tohle jsou ty naše Hradčany. Nejenom v Praze mají Hradčany. Tyhle jsou hezčí. Při vjezdu do Vrahovic uvidíte vysoký komín. To je pozůstatek kdysi slavné firmy, jakou oděvní podnik ještě nedávno byl. Dnes z ní zbylo jen logo na komínu. To pivovar měl jen o trochu lepší osud. Pivo se tam sice už nevaří, krásná stavba z konce 19. století naštěstí zůstala. 9. prosince 2004 došlo ve Vrahovicích k železničnímu neštěstí, kdy se vojáci vracející z cvičení srazili s projíždějícím vlakem na železničním přejezdu. Nehoda si vyžádala 5 mrtvých. Vedle místa tragédie byl postaven malý pomník. A Peťo, prosím tě, proč se to tady jmenuje vlastně Vrahovice? I to já tě nevím, jo? Určitě to není jako od nějaké vraždy, ale pojďme za místní vědmou, ta ví všecko. Ve Vrahovicích, pokud já vím, se žádná vražda nestala. Přesto se ve Vrahovicích dějí divné věci. Kdo ví, co se stane 21. listopadu?